Pečo, máš pravdu. Jejda, já zapomněla napsat Ježíškovi. Ty už jsi mu psal? Jo, psal, koukej. Dobře, tak děcka, nebude to zdržovat. Vrhne se na tu naši pošťáckou. Dobré. Cukroví a sladkosti? Jo, jo! Tak teď si můžem o ně zasoutěžit. Jasně, jdem si o ně zasoutěžit. Čau, děcka. Máme tu nějaké dobrovolníky, kteří by si chtěli zahrát soutěž s námi? Tak prosím, ticho. Soutěž spočívá v tom, že si každý dá do pusy šňůrku s bonbonem a ten, kdo bude mít první bonbon v puse, vyhrává. Účastníci se nemůžou pomáhat rukama, jenom jazykem a pusou. Tak jdete se do pusy. Jste připraveni? A nepomáhat rukou, jo? Tak tři, dva, jedna, teď. Klára vyhrála. Chci vydat soutěž. Chci vzít bonbonek a máš ještě margotku k tomu. Děkujem. Tak, vemte si bonbonek a můžete jít. Děkuji. Děkujeme moc, můžete si sednout. Velký poplesk!
Honzo, slyšela jsem, že někde tady v okolí se pohybuje parta frajerů. Máš pravdu, něco jsem zaslechl a mají namířeno rovnou sem. Já už slyším. Našim holkám se líbí Kuba, Honza, Radek, Krištof a Felix. Pojďte za mnou, kluci. Máme tady pro vás připravenou další soutěž a budeme potřebovat 3 kluky a 3 holky. Thank you.
ještě vás poprosím, udělejte si dvojice kluk a holka. A v téhle soutěži půjde o to, že si dáte mezi sebe balónek a aniž byste se ho dotkli, musíte třikrát obejít židličku tam a zpátky. Nesmíte se ho dotknout rukama. Postavte se tady na tuhle bílou čáru. Takže připravit, pozor, teď. Takže máme tady výherce Radka a Káťu. Poprosím o podměny. Zúčastněním děkuju a taky děkuju za pozornost. A teď vám zatančí nejlepší taneční skupina Široko daleko. Ahoj, děcka.
máme tady další soutěž. A tentokrát to bude pro holky z druhého stupně. Výborné kuchařky. Tak prosím, 4 kuchařky z druhého stupně. Vidím, že se hlásí mistři kuchaři. Tak tady je první kuchařka, prosím Karin. Jana, pojď. Tak bude i čtvrtá kuchařka. Tak, děvčata, já vás nejdřív prosím, abyste se nám představila. Antonie, Martina Adamová. Karin Studená. Jana. Tak, děvčata, dejte si zástěru. A já bych chtěl se vás nejdřív zeptat, co nejlepšího umíte uvařit. Co je vaše nejlepší jídlo? Tak Jano. Asi špagety. Špagety. Tak Jana, jako nejlepší jídlo zvládáš. Špagety, Karin? Muffiny. Muffiny? Asi nějaké maso. Taky maso. Tak. A já bych se ještě Martiny zeptal. Martino, když teda vaříš nějaké maso, jak dlouho ti to zabere času? Tak děcka, budeme tady hodinu čekat, než by Martina uvařila nějaké maso? To asi ne, že? Tak, my tak dlouho čekat nebudeme. Máme pro vás kratší úkol. Poslouchejte dobře. A vy taky poslouchejte dobře. Děvčata, zazní píseň za chvíli. A vy během té písničky, která trvá trošku víc než minutu, celkem dost dlouho, budete mít za úkol nakrájet co nejvíc nejkrásnějších krajíců chleba. Co nejvíc. A počítají se takové. Počítají se takové krajíce, které mají kůrku v celku, a nejde přes ty krajíce vidět. Tak se připravte. Prkínko nemusíte použít. Kuchařky krájí chleba v ruce, že jo? Takže kdo to zvládá, připravte se. Pozor, teď. Můj bilé prčel a málo mě má rád a očíčka má oslí a věčně chtěl bych pát. Já ráno stojím v krámě a smutná se má. To je takhle. Můj muž se zkrstem hoští a dělá jako kak. Však sotva přidá droždí, už zbývá a nespát. Ať všichni mi někdo pálí, ať pálí boží dar. Mně nestačí přece oheň, jsme se chci mít jiný žád. Můj bilé pečel svý a málo mě má rád. A mnočíče má osví a věčně chtěl by spát. To jsem ale nešťastná, to jsem nešťastná. Jsi chudák, holka. Tak ty mě narituj. Bile, zkrátka v noci peče, no a potom ven nespí, no. No, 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 to ještě nevíš, co jsem si vymyslela. Já v neděli hned zítra už si vyšla do všetat, tam plekařka je chytrá, snad radu může dát. Už stál, jak mě vidí, ty oči bledou blí, mě za to chvátá, holka zlatá, neříkej mi nic. Můj bile peče louzví a málo tě má rád, a očíš a má ozví, můžeš věřit, starý zkušený ženci. Tak, písnička skončila.
máte prsty všechny v pořádku? Nevidím tu nic červeného po zemi, tak to je dobře. Spočítáme krajice. Jeden, dva, tři, čtyři, Toničko, tady to není v celku, kurka. Pět, šest a patička, sedm. Martin, jeden. Ten není v celku. Dva, tři, čtyři, no, pět, šest a patička, sedm. Dva, tři, čtyři a velká patička. Pět. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset a jedenáctá patička. Tak, zástěry. Teď tu máme dva skryté talenty, ani jsme netušili, že mezi náma jsou. Pojďme se společně na ně podívat. Jo! Thank you.
někdo nosí trenky, někdo, jak jste mohli vidět, nosí ručníky, někdo silové oblečení. Honza je třeba dneska celý v černým, jako vdova. Honzo, kdo ti umřel? Nikdo. Možná tak Křeček maximálně. Ne, v pohodě. Víďo, pojď nám ukázat, co nosíš ty. Čau, děcka. Takže... Na tuhle soutěž budeme potřebovat tři chlapce z první, druhé, třetí, čtvrté a i páté třídy. Děkuji, děkuji. Kdo je z první třídy tady? Kluk, při nejlepší. Tak z druhý třídy vyber tři. Pojďte tři kluci, kdo chce jít. Pojď. Chceš jít? Kdo chce jít, tak pojďte tady dopředu. Dobře, takže se vás rozdělím tři týmy. Tady pojďte první za sebe. Rozděluju vás já na týmy, vy se nerozdělujete. Chlapci, vy tady takhle. Andrej, ty tam, výborně. Takže teďka. Děcka, ticho, prosím vás. Ten, kdo je u vás nejmenší, se postaví dopředu. A všichni ostatní se vyslečou co nejvíce, co můžou a oblečou toho vepředu taky co nejvíce, co můžou. Ale trenky si nechte. Trenky si nechte, to nikdo nechce vidět. Ano. Dostanete bombony, pokud to neuděláte. Takže se vyslíkejte a oblíkejte toho, kdo je první ve vaší řadě. A oblečte toho, kdo je první ve vaší řadě.
Takže kdo je úplně, úplně vyslečený, pojďte za mnou. Takže se přestanete oblíkat za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vyslečení dozadu. Vyslečení dozadu. A na moje počítání budete sundávat jeden kus oblečení. Takže když řeknu jedna, sundáte si třeba tričko. Na moje počítání si dáte jeden kus oblečení. Takže řeknu jedna, tak si sundáš tričko. Takže jedna. A hodil na zem, hodil na zem. Na zem. Dva. Pojď, vysleč si to. Rychleji, pojď, jedem. Nemáme celý den. Čtyři. Pět rovnou. Takže jakmile on si vysleče svoje číny, tak bude šestý kus. Sundej si. Každý si sundá ještě jeden kus oblečení. Takže uvidíme, jak se to dáčí. OK, výborně. Osmý kus, pojďte.
Tomáš, to už bude rychleji. 9. 10. 11. 15. Já jsem říkal na počítání, ale to je jedno. Dobře, takže vyhrál tým. Jak jmenuješ? Do mikrofonu. Šimon. Takže vyhrál tým Šimona. Všichni samozřejmě dostanou bombony, protože jsme na základní škole. Každý si vezme jeden. A můžete si začít, kdo má bombony, si může začít rozebírat oblečení. Nerozebírej, děcka, vemte si to oblečení sebou už tam, oblečete si tam, tady se neoblíkejte. Pozbírejte si věci do ruky a můžete jít na své místa. Já mám silnější mikrofon. To je někdo? Zbyly tady dvě moje babuče a jedna babuška. My jsme teďka byli moc rádi, kdybyste si s náma trsli, takže každý, kdo zná Makarenu, zvedne svůj zadeček a půjdem tančit. Baila tu cuerpo, alegría, Macarena. Macarena. Ah!
Vánocům patřil samozřejmě i pohádky. Třeba tři ořechy pro veverku, sůl nad čipsy. Zdařil málem krále, šíleně blbá princezna. A samozřejmě nejlepší pohádky jsou o jídle. Mističko váš? Jo, jo, mističko. Jo, pěty, pojď za náma. Takže ahoj, máme pro vás soutěž. Potřebujeme 4 dobrovolníky z 2. stupně. Kluky! Nejedno. Ještě jednoho. Máte před sebou plný tácek misek s krupicí a musíte co nejrychleji sníst co nejvíc a kdo vyhraje, tak dostane sladkou odměnu. Světě si všichni známe, my vám dobrou radu dáme, neboť právě otvíráme, vydáváme, vyděláme, co kdo chcete, tak to máme, co nemáme, obětáme, všechno známe, všechno víme, poradíme, posloužíme. Stál právě v naší ulici, v těch pár výpustí s hořčicí, a odvolny a sír a starý má. Tam chodíval jsem po tají, tak jak to kluci dělají, a objednával odpadku reklám. A pro mou ruši nevinou, pan vedoucí byl hrdinou, když po obědě začal prodávat. Měl jazyk mlžký jako bič a já byl z něho celý peč a toužil jsem se prodavačem stát. 1 deka, 10 deka, 20 deka, 30 deka, těmo chleba, těmo cukru, 1 rolík, 1 deka, všechno máme, co prosíte, obchodněte, jen si nechce říct. 4 kila, 10 kilo, 20 kilo, 30 kilo, navážíme, zaplatíme, platíme se po obědlo, 8 kilo, 0 deka, to 11 deka víc. Zapomněl na svůj cíl a záhy jsem se vyučil a poklejt se mě prodavačů král. Stop, stop! Takže vítězem je Honza Hradil, tak dostane sladkou odměnu. Naši tři kočičáci, tak si je zavoláme. Mňau. Baby, this is what you came for. Lightning strikes every time she moves. And everybody's watching her, but she's looking at you. Thank you.
Teď tu máme pro vás poslední soutěž, je to soutěž pro siláky. Tak Hubky Dubky, Ondro, Kamile a Adame, pojďte nám to předvíst. Jdem na to. Čau děcka, máme tady další soutěž a budeme k ní potřebovat 4 čtvrťáky. Tak čtvrťáky. No, tak pojď. No, pojď. Ty tak. Až ty pojď. Vaším úkolem je dát si kolem pasu toto lano. Dejte si ho kolem pasu. Vaším úkolem je dostat se k tomu bonbonu, co je za váma. Takže 3, 2, 1, teď! Vítěze Andrián. Teď bych potřeboval 4 páťáky. Páťáky. No, vy 3, pojďte sem. Ještě jeden. No tak pojď. Takže pravidla asi znáte, nesmí se po 4, jo? Takže 3, 2, 1, teď! Vítěz! Stop! A vítěze Štěpán. Teď zatančí Honza a holky. Yeah.
know I don't see it. Weapons in the thing you ever make me feel free, girl. Free. Cause anytime you whine and catch it, the selector pull it up and put it for repeat, girl. Me now touch a dollar now me pack it, cause yeah. Nothing is worth it more than what you were. Naše pošťácká se pomalu blíží k závěru. A věřím, že i vy se těšíte na to, co nás čeká, až pošťácká skončí. A nejenom vánoční prázdniny, že se těšíte i na Vánoce a vánoční dárky. Ale já bych se vás chtěl něco zeptat. A chci se vás zeptat, ti, kdo budou vědět, tak se přihlásí. Proč se slaví Vánoce? Ano, protože se narodil Ježíšem. A proč se na Vánoce dávají dárky? Kdo ví, proč se na Vánoce dávají dárky? Protože se, jak se narodil Ježíšem. Výborně, ano, protože se narodil Ježíšem. A narození Pána Ježíše byl ten největší dárek pro nás všechny, co tu jsme. A kdo z vás ví, jaké písničky se zpívají na Vánoce? Rolničky. Dudlaj. Koledy. Tak, koledy. Na Vánoce se zpívají koledy. Zná někdo z vás nějakou koledu? Pošťácká pomalu končí. A my bychom vám, ještě než skončí, chtěli popřát krásné vánoční prázdniny. Chceme vám popřát krásné Vánoce, hodně dárků. Ať je to u vás doma o Vánocích hezké. Ať se nehádáte ani s bráchou nebo se ségrou, ale ať se máte rádi. A my teď na závěr budeme zpívat jednu moderní koledu.
A kdo z vás by ji uměl, tak se k nám může přidat a zpívat s námi. A ještě než si zaspíváme písničku, tak bychom chtěli přidat panu učiteli dárek na Vánoce. Snad se vám bude líbit. Děkuju. Je to všechno pice.
prosím, sedněte si ještě. Michale, prosím, sedni si. Michale, prosím. Prosím o... Prosím o klid. My bychom vám chtěli poděkovat, že jste nás tak podporovali při každé soutěži a při každém tanci. A chtěli bych vám nakonec popřát šťastné a veselé Vánoce a šťastný nový rok.